nás vidíte, jak se ho budeme houpat. My se nám dá houpat, že Verčo? No a kdo bude chtít, tak ať si pá na bazar, já vám dám... Ale na jaký? Bazoš nebo na Seznamu? Na bazoš. Dostane chlapy. Na Seznamu, na bazaru. Takže na bazar Seznam. Tak to nevím co. Dobrý den, zpětný šok. To jako fakt musíme natáčet před nima. Já to budu ukradnout mobil. Čus Robine. Co je? Ne, takhle to je blbý, budeme to nazvat galuky. Takže takhle to je to. My se budeme houpat, žvejčou. A ty nemůžeš natočit na tvůj mobil? Můžu, já nemám YouTube kanál. Jo. Jo, a můžeš mi tam pak stáhnout? Jo. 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 Tam dá tu jako menší. Jen trošku. Já jsem totiž... Musíš být za 4 doma. Verči, protože já musím, protože musím učit. A to nemůžeš říct mamce, abys tam byla 5. Mami nedovolí, nebo jakože možná. Ne, ale já bych musela zavolat. A což hold, já nemám kredit. Šli jsme tě kondom a zavolala by sis. Ale nemám co Segře. Tak se hře. A Segra má Vodafone. No a co? Ty máš taky Vodafone a volá. A nevadilo by to? Nevadilo. Si dojdeme zeptat. To je super. Takže my natočíme, někde jdeme asi zpátky. Tamhle. Počkej, ukáž. Tamhle, tak je, počkej. Tamhle neboj. Počkej. Tamhle, vidíte, tamhle, může to vidět tamhle. Tak je Robin. To je hrozný typ. Fakt, jak to musíš ukazovat? Ne? Teda teď půjdeme domů. Teda jdeme. Nebo za co bych mohla prodat. Tak jako mi to je jedno, jako za kolik to prodáš. Takže Hlavně, kdybych že chtěla to tenhle telefon, tak může za 3000, jo? Chceš ho? Jako minule tam ten vejč. Jo, chcete někdo tenhle telefon? Chceš ho, Verčo? Ona nechce. Mám svůj mobil. A Máš když jsem svůj chtěla mobil. tam ten, To tak bylo to moc ne. komplikovaný. Bylo to moc komplikovaný. A teď, jako, když jsme kámoši, tak už to není jako komplikovaný, jo? Chceš tam ten telefon? Jaký, jako. Tam bílej. A k čemu by byly dva mobily? Nebo tam velký. Kdo chce takhle Samsung? Dá. Funguje jako na drátek. Jasně, když se ti seká, vypíná A to mě nevypíná. a máš černou obrazovku, pak. Tahle na Snapchatu. Když vyfotím, víš jak se. Tam tady nebudu psát do toho. Já prostě to jenom má trošku otlovku vyhrány, malinko tady takhle. No malinko tady takhle. No to bys musela dát teď na to ten bazoš, teda na tam ten Tohle Seznam. vyčistím. Jinak lidi, já to ještě ukážu. Že všechno pod tím, což se týče, jakože to. Takhle, takže to je úplně v pohodě, jakože to. Jo, v pohodě, ale jede na nás auto, to ti nevadí. Má to velkou baterku, takže by to mohla vydržet pravděpodobně dost dlouho. A já bych si chtěla koupit to pětku bílou. Takže mi lidi tomu pomoct, aby jsem ji získala. Už to vidí úplně. Můžu říct, že ten mobil je dobrý, takže je užitečný, dobře. Dá se tam stáhnout cokoliv, kromě Deathsmash. Kromě Dapsmashe, takže. Že co je a kromě... Ty vole. Kromě Dapsmashe a kromě
Příští, když to jako tak nekřič. Kromě... Takže, jak to zkoušej? Takže, to je čeký dobrý. Že ten telefon je dalece užitečný, kupte ho ode mě. Ale stojí to ještě 25% slevu. Tenhle za 2,5 tisíce dáme lidi. Poslouchejte, 2,5 tisíce, koukněte se tam, bude stát 3,5. Jo. Ne. Stojí 2,5, takže nejprve to se pají, bude to mít za 6, jo. Tak jo, a ten telefon, tak jakože dobrý, že můžete vidět, on funguje jako nadrátka. Koukejte, to můžeš říkat po druhý. Tady. Jak je takhle jiná holčina, která takhle to vynamera jednou klučinu. Jo. Takže tak. A vy máte prostě inteligentní, můžete spojit počasí, aplikaci inteligentní. Jo, takhle. Třeba tady, když nepočkám, to tak, když se kolem prkty. No, to by asi každý, že to je asi každý mobil. Tady. Když to má mikrody klíči. Tady jako jdeme domů. A teda už budeme končit. My jsme na hotelu, dejme, ukaž to takhle. My vidíme totiž začnu na hotelu. Koukej. A my jsme teda teď ještě na škole v přírodě. Takže čau. Ne, vezmeme spolu do bytu. Jasně. Takže máme to prostě Nesobej se. To je se postavní. Mluví pryč. Bára si nemyslela. Jak ty bych se svěděli na hotel. Nebo byla si díky sebe na hotelu. Hej, na hotelu by to bylo divný. Co se bylo? Vidíte, jak volám sekře, počkat. Teorie velkého třesku. Milný výklad obchodní taktiky. Proč ty máš, Kristýna? No, jak byste měli být jako sestřička, nebo jak jako? 910? 970 007. Jak budou potom 007? Když mi voláme, a na svý vrčečky na to zeptat. A koho to telefon tady máme, ne? To je mý mamina. Ale jsi říkala, že nemáš? Má. Ale že ho neměla s sebou, víš? Aha. Bára volá sekře. Třeba, že To často taky si mluví, sejra. nepokojující zprávy z biopsie. To je vtipné. Dobře. Jsi Pacientům k uchu, určitě ne? sníhy praskají stehny. To bylo také Koukněte se. Dobře. Nesete květiny pacientovi, abyste zmírnil dopad konečné diagnózy. Čekej, co to je? A to číslo potom stízám a to potom šlo vidět. Ty to umíš? Ty jsou pro jednoho zkoušení převány programovány. A umíš to jako, že bude nechat ten sud a tam tu hlavu? Jak tam bude? Chtěl jsem vám Jo. udělat dojem, že jí vystupuje. Pokud tam točíme? Aha. Jsem nečekaně. Pokud je může být tohle. Každý tohle, že budeme hrát auto, bude takový ten čtvrček ty hlavy? Naložek úsilí, dobře děláte. Umíš to, ne? Jo. To točila už, viděla jste? Jo. Hele, nějaká to číslo. Hustý a neupé. To je hustý. Je zároveň mamce. Jak se to? Típnout. Červený. Jenom to nemá barvy. Zrovna teď nějaký Mám takový, ne? 7, 3, 0, 1, 7, 9, 4, 8. Co? Přejete si? Asi byla, asi jo. Když se zeptám, jestli můžu ještě to. Je to ukážu svém.
Sveno, to aspoň tvoje mamka. 9, 17, hodně to správně číslo. Tak se koukni, no. Ahoj, mami. Vorverči mami, ale mohla bych přijet až od 5? Jo, budu, jenom se, když jsem už to psala jako práce, ale řekla se, že ve 4, tak jsem si chtěla tuhle si zpět, jsem si teď volala, ale ona to nebere, tak jestli zpět, že bych se učila 2 hodiny, do 7 to by stačilo, myslím na jeden test. Ano, tak to zavolej týdně, tak jo, ahoj. Čau. Nevšiml jsem si, že by měla prsty. Ty jsi mi dotelefonovala? Dotelefonovali konečně. Konečně. Co to bylo za slovo, konečně? Konečně, takhle jsme to chtěli. Ještě nebudu ale muzikál. Když na iPhone si můžeš stáhnout muzikál, ne? Nemůžu, když to... Je to taky na iPhone, že nepůjde. Třeba na Můžeš mít test. aspoň tak, ne? Dobré. Které ovšem nikdy neměla čas se přijít. A teda my už asi vypadají končí. A Ne, ještě ne. Jste šťastný. je to už 11. A tak Je to ještě pak druhý. Tak jo. Jo, Takže... to přece je názor.